Ahoj, váš přátelé, vidíte u dalšího pokračování z cesty domů, jedeme z Legionáři do Vladivostoku. Minule jsme byli v Krasnojarsku, tam jsme to zapíchli v depu, kde jsme si teda samozřejmě zase nekoupili lokomotivu, tudíž jsme si to nemohli nějak pochytit, ani podchytit. Nicméně, to nám nezabrání v tom, aby jsme putovali. Jediný problém je s paní Demeterovou a její rodinou. Jak jsme se již posledně dozvěděli, je to pravděpodobně carova rodina. Což je neuvěřitelné, ale s tím zejdou i problémy, jak avizoval pan Langer. Máme tam nějakou vraždu manžela a tak dále. Všechno jsem to nechal prošetřit, důsledně vyšetřit. No, vypadá to, máme dvě možnosti, nabídl mi kapitán Langer. Buď ta rodinu necháme před Vladivostokem i s legionářem nějakým, protože pan Langer se obává, že v tom Nižnígoru nebo kam oni jedou dolů tam, že to bude ostrý, což nás vlastně dneska čeká. A že by tam měla být těžká armáda a těžká technika rudých. Proto pan Langer navrhuje nechat jednoho legionáře a vysadit je někde na předměstí těsně předtím. Ale to si prý ještě budeme moct vybrat těsně před městem, takže to dneska. No a pak jsem po cestě narazil na další legionáře, celkem 4. Že vzhledem tomu, že kapacita mého vozu už nedosahuje možností, tak jsem tam bohužel musel 2 zanechat. Je mi to líto, ale je to tak. Každopádně my už se blížíme. Dneska už se blížíme, začneme v tom Tišijevu, nebo jak se to jmenuje, a už se blížíme do poslední zastávka, nás dneska čeká. Já jsem sám zvědavý, jak to dopadne tohle. Fouká to zle, my jsme v tom Kansku, já jsem teda vyložil veškerou svoji četu. Nechal jsem tu ty 2 legionáře, což mě trošku jako mrzí, ale fakt se nedá nic dělat. Nebyl jsem na to připraven a já si prostě bohužel nemůžu koupit tu mašinu. Už bych to znovu neudělal, zase jsem si toho tažního bejka vylepšit si ho. Já nejsem schopný za celou dobu sehnat prostě nějakou klounou mašinu, což mě fakt mrzí. Ale to se nedá nic dělat. Každopádně jsem si vzal lovce a i jak se jmenují ty další, no ty nejvíc platný. Respektive bylinkáři a podobný. Pistole, všechno, zbraně mám pro legionáře, není problém. Nabití jsme pěkně. Ale už bohužel 3 jsme tu museli nechat v celkovém našem součtu, no což je jako dost. Náboj do kulometu bych potřeboval, mám vyslaný hodně čet, proto to trošku zavádí. Hele, nekecej neřády a pojď, my potřebujeme praskat dneska. My potřebujeme praskat, máme tady Gavrilovku. Už to začíná, když to vidělk odjede, všimneš si, že v chodbě je nějaký povyk. Když vidíš ze své kajuty, jeden voják tě přitáhne k oknu a nabádá tě, aby se podíval ven, protože někdo vlak pronásleduje na koni. Ještě další legionář, já fakt nemám kam zastavit. Docela tě překvapí, že je to pravda. Muž oblečený do kozácké uniformy s insigniemi bílé armády skutečně pronásleduje tvůj vlak. K úžasu tvému i tvých vojáků dokáže vlak dohonit. Pak se na koni postaví a skočí do vlaku. Tvoje vojáci ho vtáhnou dovnitř. No pane bože. Rychle kráčíš vlakem a dojdeš k poslednímu vagónu, kde stojí kozák a stále přilívaně dýchá. Uprostřed kruhu tvých vojáků všichni se na sebe nervózně dívají, jakmile tě kozák spatří, začne mluvit. Takže voják bílé armády. Prosím, zastavte vlak, ať se můžu vrátit ke koni, jakmile vám předám zprávu. Zastavit vlak. Kývneš na jedno ze svých vojáků, který to běží říct technikovi, on je nervózní, už před tebou se snaží udělat co nejlepší dojem. Zaujme upjatý vojenský postoj a nevykazuje žádnou emoci. Je však očividné, že je vyčerpaný. Nejspíš vás hledá už celé dny a sotva zastavuje, aby se vyspal. OK. Majore, mám zprávu našeho poručíka. Potřebuji, abyste nám pomohl ubránit. Už zase ani nebudu bránit. Ne, jedu dolů, chvátám odevzdat rodinu a nemám na tohle sto nervy. Řekl mi, abych se nevracel, dokud vás nenajdu. Za odměnu si budete moct říct o cokoliv, co budete chtít. Beru na vědomí, podíváme se na to, ubránit letiště. Když mu došlo, že tvůj úkol konečně splnil, jeho tělo podlehne vyčerpání a sám se složí na podlahu. Zatímco tví vojáci uživují pomocí jídla a vody, děkuje ti, když ti sdělí pozici, letiště vystoupí z vlaku. OK, hadry a kosti, jo. No vidíš, no tak ti bude to hned tady, tak stát, zastavit, stát vlak, počkej. No, tak já jsem vlastně čety mám kompletní. Zastavit stát, já ještě teda pošlu do té Gavrilovky, četu úplně nějakou obyčejnskou. Úplně obyčejnskou četu. Nějakou, která není vyfluslá. A která má dobrý morál, asi ta spodní. Jdeme do té spodní, nasadíme. Tak, zbytek rozpustíme, no a jdeme se podívat na tu misi, samozřejmě logicky. Tak, nechám to takhle, četa snu, mám tam sice jednoho lovce toho novýho asi a je to pro 5. Šavličkáři 2, kulomečíci 2, jeden ostřelovač, jeden medic. Za mě
naprosto dostačující. Tak, já to teda nasadím a jdeme na to. Vybereme si chatu palebnou pozici. Herr komandant, teplota, dobrá, nasazuji. Ve vesnici se to moc nestalo, i když na tvářích, to je myslím ta vesnice dole. Nevyslechli jsme si příběh, rovnou jsme vyrazili. Nic, kvůli tomu tu nejsme, my jsme tady kvůli obraně letiště, herr kapitán. Takže jdeme bránit letiště. Nic jiného nám nezbývá. 3 lepky, 5 doporučená četa. Tak, dorazíme na jisto, na místo také se na mapě. Všechno v pohodě, pak se rozezní pušky ve vzduchu a tak dále. Takže většinou si cesty, které jde kopečky do úkolí, tak asi tady není co řešit. Musíme se prostě rozhodnout, už to tak nějak známe. A my do toho jdem. Čas kvapí. Ta carova rodina mě tam nějakým způsobem trošku stresuje. Jdeme na to. Někde mezi tím močálem a lesem je letiště, kde má posádku Bílá armáda. Musíme jim pomoct ho ubránit. OK. Stačilo říct. Pomoc, to je jako časově omezený, jo? Tak už idem. Jsem tu. Zaujímám pozíciu. Nepřítel. Dobrzo. Joj. Nepřítel zděs. Takže silent módy. Rozkazy. Semhle. Druhý kulomečík. Jdu do krytu. Tež. Připravený. Vy se pojďte schovat semhle. Ano. Sniper těž. Připravenější už nebudu. V pořádku. Granátník, dělostřelecká pozice a všechno souhlasí. Prd. Rozložit. Rozkládám. Prd. Rozložit. Připravení samozřejmě. Tak, teď překvapíme z boku. Samozřejmě jak jinak. Poslouchá, už jdu. Měla být čistá akce tohle. A tady je teda to letiště, jo? Tak haló, pojďte. Já mám takový pocit, že jsem časově tísněn. Tak kdybyste byli té lásky a přichvátli. Ano, pane. Poslední. Ano. Jo, tak oni už tam střílí a jasně. A já tady ty brdě si hraju. OK. Čekám na rozpane. Myslím, že to byl poslední. Já nehnul brvou, ty jo. Ano, pane. Vidím nepřítele. Všude klid prozatím. Podle rozkazu. Ano, pane. Nepřítel. No, ale musím vlastně bránit to letiště. Hledám kryt. To byla pěkná blbost, ale už vím, co mám aspoň dělat. Čekám na rozkaz. Jsem furt v nějakém defenzivním módu a tady se chcou po mně velké útoky. Tady škoda, že se jako není za co krýt úplně. Nic, prásk, jedna rána, když už to mám. Ať to trošku rozneseme na kopitech. Tady bych potřeboval co tady, nahoře dá se nějak... Já bych potřeboval... Tak. Tady udělat nějakou palebnou... křivnou tu. Tady jsem zbytečně poškodil 3, 4, 5. Teď se nemusíte krejt, šupácí. Tak potřeboval trošku. Připraven. Hledám kryt. Hledej kryt. Čekám na rozkazy. Taky. Tady jako to moc na křižnou palbu nevypadá. Hledám kryt. Ano. Jdu do krytu. Nějak takhle, bum bum bum. Počúvám. Počúvej. Vidím vozidlo. Už idem. Jajajajajajajaj, vidí vozidlo. Ano. Rozložit. Tuto to půjde. Ano. Tohle místo bude stačit. Granátník je kde? Poslouchám, pane. Zaujímám pozici. Ty musíš se taky schovat, kamaráde. Trošku jinak. Schovám se. Vaše rozkazy? Herr komandant. Skryjem se. Jsem měl pomoct letiště trošku dřív, já vím. Připravenější už nebudu. Granát! Chytej!
Easy. Nevidím žádný pohyb. Já tež. Připraven, pane. Já bych třeba tady trošku jako... Proskoumám to. Ten fokus, abych měl nějakou představu. Tady by se mi tak líbilo, kdyby mi nějaký desátník. Ano? Šel se podívat na tu věž třeba. Co? Bychom nic nemuseli zkazit, to je naše. Všechno, co najdu. Ježíš. Já jdu přímo mu do pastí. A on mě nevidí. Rozumím. Udělám to rychle. Ano. Lučše pojti glenuť. Pohodě. Pohodě. Vše čisto. Hlavně tiše. A co není ta věž? Ano. Kterou jsem chtěl. Už není koho zabíjet. Ano. Myslíš? Co jsem na cestě? Já bych to jako sejfnul, abo jsem sem přišel pozdě. Že mi to bude stát cenné vteřiny, které budu pak potřebovat někde jinde. Rozumím. Tady to je věžčí. Ano. Ano? Ano. Poberte mi tady ty věci. Přesně tak, pane. Tady do křovíčku radši. Palivo. Čekám na roz, tak se podíváme, co tam paliv, je. No palivo, co by tam bylo? Ano? Rozložit. Pane? Počuvám, pane. Připrav, schová, podívám se. Poslouchám. Jasná věc. Střelivo do gulu. Počkej. No to je jenom nějaký... Vandrák. Poslouchám. Nebude to čekat. Postarám se o to. Já se o to postarám. Pokud teda tam není těch vojáků víc, samozřejmě. Nebude to čekat. Haha! Všichni rudí ustupují. Letiště je zabezpečené. Probereme situaci s bílým důstojníkem, který téhle jednotce velí. OK. To je kdo? Tady. Děkujeme za pomoc, legionáři. Ti zatracení bolševici malem všichno zničili. Musíme začít opravovat letadlo. Nemůžu postradat ani jednoho muže. Takže bych ocenil, kdybyste došli pro tesáře z nedaleké vesnice a přinesli látky. Ano, postarám se. Až tak? Vaše rozkazy? Ano, pane. Ano. Ano. Tohle bedna je na co? Získátky pro bílé mám. Presúvám sa. Zde. Rozumím. Lékárničku beru. Pripravený. Tak sa pozrieme, palivo. Čo tam je. Tak počkej, tady je co teda? Rozumím. Střelivo do gulometu. Hledám kryt. Tady obsadím teda, ať mám přehled. Poslouchám. Tady je to všecko? Ano, pane. Připraven, pane. Postarám se o to. Jaj. Rozkaz... Ano! Co se... Rozumím. Silent. Tady je kdo? Přesně někam přemysťuju. Zde. Postarám se o... Jasná věc. Hned tam budu. Pane, jasná věc. Ano. Tak doplňuje munici, nebo co tohle to dělá? Připravený. Je někdo zraněn skoro vážně, až bych řekl tady. Už jdu. Ještě hodím očko. Rozumím. Ano, pane. Chvíli klid. Čisto. Chovám se. Sláva Bohu. Připraven, pane. Rozumím. Ano. Už jdu.
Čekám na rozkazy. Přesuneme všechny jednotky. Doufám, že všechny. Sem nikam. Jdu do krytu. Tady pozor, tady jsou první vojáci u letadla. Hned tam budu. Ale ty by asi nám neměli dělat žádný problém. Ty zkusím nějak rozebrat pomocí... Pane, postarám se o to. Pomocí křížné palby. Tuto to půjde. Zde. Ano, pane. Tohle místo bude stačit. Počúvám. Tak, stačí. Připravený. Odsailnit. Čekám na rozkazy. Odsailnit. Překvapení na mé straně. Dobrý, ne, co? Tak. Přesně tak. Přezbrojit. Idem do útoku. Rozkazy? Poslouchám. Potřebuju chvilku. Mali jsi měl. Rozkládám. Pane? Proč jsme se tady takhle zbytečně nechali teď? Ano, postarám se o to. Je to drahý na ty náboje, ale jak by to šlo? Ano. Ano. Kov. Látky pro rudé. Přesně tak. Tam bylo 50. Rozumím. Jasná věc. 100? Připravený. Ano, pane. Ještě neprozkoumáme teda ještě tam, co? Přesouvám se. Ale tady to vypadá, no mohlo být něco. No nevypadá, že by to něco bylo. Nic, necháme je tam. Ať si jedou svoje. Ano, hned tam budu. Připraven, pan. Už jdu. No nějaký rozlehlý tady. Čekám na rozkazy. Fokus. Rozkoumám to. A tady už nás někdo čeká. Dobře. Čekám na... Ano. Ještě fokus zde. Podívám se. Rozumím. Ne, nikdo nikde. Postarám se o to. Jak se zeptáme? Zdravím, dobrý muž. Nevětě náhodou, kde je místní těsár. Potřebuju ho na letisku. Tesař, To jsem já. Bílejm pomůžu, o to nic. Ale nejdřív se musíte postarat o to, aby nám ty zdegenerovaný rudý nezničili vesnici. Až je všechny zabijete. Úplně do posledního. Přijďte pro mě a já s váma půjdu na letiště. OK. Jak chcete, pane. Vidím nepřítele. Ano, pane. Rozumím. Nepřítel. Zaměřuju. Zaraz. Už jdu. Nepřítel. Co je to bylo? Lepší pojďte. Jdu do útoku. Vrátku! Ty stoj, stoj! Nepřítel! Měl zůstat doma, kluku. Hned tam... Nebudete vraždit nikoho tady. Nepřítel! Poslouchám. Tuto to půjde. Připraven, pane. Tohle místo bude stačit. Čekám na rozkazy. Ne. Zaujímám post. To nejde. Vidím nepřítele. Já zglínu. Rozhodně ne. Útočím. Jsem pod palbou! Ten krvavý úkol je splněný. Pojďme pro toho tesaře. Pane? Rozkazy? Tak se pozrím, co tam je. Pozrím se.
Látky potřebuju. Ještě bych se tady podíval dozadu. Ano, pane. Mám jisté podezření, že by tu něco mohlo být. Ano. Například látky. A tady jaký něco bude. Pojď tam. Toto pokusat. Je víc než dost. Odovzdáme ty látky bělým, nech můžu začat s opravami. Rozumím. A kryjem se. Tak se podíváme, ještě zbyrou látky pro mě. Rozkazy? Presúvam se. Jasná věc. Tady ještě jsme to něco nechali. Blázni. Tak se pozrieme, čo tam je. Áno. Pripravený, pozriem sa. Skryjem sa. Počúvam. Pozriem sa. Počúvam. Presúvam sa. Jasná vec. Považujte to za hotové, pane. Zaujímám pozíciu. Tak, rudí jsou mrtví, jdem teda informovat tesaře. Čekám na rozkaz. Tady nikdo není vybraný, to mám. Rozumím. Tak, ten zrhnul, ne bez tak. Ano, pane. Je zámo. Postarám se o to. Už je na cestě asi. Nemusíte mi nic říkat. Vím, že jste nemohli zachránit všechny. Podívejte, jak mi rudí zmasakrovali syna. Doufal jsem, že utekl, ale ta zvěř ho dostala na cestě. Doveďte mě na letiště. Jestli cestou narazíme na další rudý, obijte je. Jejich krev za mou krev. Jdu do krev. Vidím nepřítele. Jejich krev za mou krev, tady jsem to pobil všechno. Ano. Rozkladám. Vaše rozklady, už idem. Pojď, nalákáme. Vidím nepriateľa. Presúvam sa. Stojíc! Podľa rozkazu. Pojďte. Pripravený. Rozumiem. Tak, teď támhle ty. Zaujímám pozíciu. Pripravený! Jasná vec. Tak, boom. Jedna dávka. Rozkazy? Druhá dávka. Tuto to pôjde. A to stačí. Áno? To je vše? Daruju látky, ale komu já bych daroval? Presúvam sa. Pojďte. Já prověru. Už idem. Podľa rozkazu. Rozumiem. Áno, pane. Pojďte. Čekám. Jo, tak to bylo odvážné tohle o tebe. Pane? Poslouchám. Jsi granátník, kde je ten kulomečík? Tenhle, na něj to taky dosáhne. Jasná věc. Poslouchám, pane. Rozumím. Počúvá, rozumím. Připraven. Vyhážím granát taky, ne? Jo? Ale proč? Zaujímám pozici. Že to jsme hodili my? Ano. Jako vážně jsem si sem hodil granát k sobě? Vážně jsem takový hňup? Upravený. Zaujímám pozici. Tak. Znova lépe, rozsekejte! No fakt se hodil granát, to je neuvěřitelný. Připravený! Já
A tentokrát jsem to jako nebyl já, či? Ano, přesně tak, pane. Vaše rozkazy? Ano, pane. Připraven, pane. Rozumím. Hned tam budu. Báčné. Počúvam, kryjem sa. Poslouchám. Střílí po mně! Ano. Tohle místo bude stačit. Zase. Připraven, pane. Jasná věc. Zde. Už jdu. Ano, pane. Já to zvládnu. Rozumím. Čekám na rozkazy. Boha, boha. Hned tam budu. Daruj látky. Vina, snažím se, ale tak jako jo, no, až teda na Bedřicha, který to koupil teď. Ano, pane. Tak celkem dobrý. Tak počkej, darovat ty látky, ale komu? Sem? No je to možné. Počkej, začneme tady, tak darujeme látky. Rozumím. Přesně tak, pane. Jsme tady. A já se můžu pustit do těch oprav. Děkuju, že jste mě ochránili, legionáři. Aha, tak jsem se darovali ty látky. Tihle látky nám pomohou s oprávami. Postarám se o to. OK. Poslouchám. Ale to bylo docela easy mise. No, některý sednou, některý ne, záleží, jak to kdo pojme. Je možný, že třeba někdo s tím měl třeba i větší problémy a naopak zase s některýma misima, kde jsem se mordoval, někdo prošel třeba hladce. Ale tohle mi třeba sedlo. Tady kdybych neměl takovou chybu, že bych nehodil vlastně granáty pod nohy, tak jsem ji vlastně dal na první zátah. No. A celkem si troufnu, že slušně. Až na munici, to je takový můj větší problém už ve všech těch sériích nebo epizodách. Tak, ale splnil jsem úplně všechno. Mysnul jsem kolik? 100, no dostal jsem 119, tak zaplať pámbu za to. Já jsem úplně brutálně na tom, tyjo. Fakt brutálně. Granát jsem použil. Tak, Adria Kosti, zatímco odcházíte z hlediště, dohoní vás bílý voják na koni. Ten už nás dostal jsem rozkaz od vás k našemu zásobovacímu táboru, pojďte se mnou. Vede tvé vojáky do malého, dobře chráněného tábora, jen pár kilometrů od letiště. Bílí vojáci, kteří obrání vás, podezíravě pozorují. Přestože vás pustí dovnitř, zdá se, že alespoň tuce z nich sleduje každý váš pohyb. Můžete si vybrat jídlo, palivo nebo střelivo. Zásobatelů střelecký munice, tak to ne. Tak to ne. No palivo určitě nechci, jídlo taky nechci, takže zásobatelů střelecký munice, děkuji. Zatímco tví vojáci berou vybrané bedny zásob, výraz bílých vojáků je čím dál naštvanější. Odchází tak rychle, jak jen to jen možné. No, za mě super. Tak, tady tu četu bych poprosil, jo, tak už na cestě k vlaku. Stejně tak jako tamta. Takže já to pustím, já jsem chtěl ještě podívat se, jak jsem na tom se zásobama teda. Já nemusím teď tím pádem dělat munici do tohohle, když jí mám, kolik jí mám teda, prosím pěkně. Kokso, 17 nábojů do dělostřelecký tý. To nebudu vůbec hrotit, ale spíš bych to teda hrotil jako do toho gulametu. Ten gulamet je pro mě celkem podstatně důležitější, jinak vytunit nemůžu nic. Maximálně ještě ten skladový vagón, že bych tady jako tu skladovací nějakou kapacitu, ale... Anebo bych tam aspoň dal ten vystužený podvozek. Já jsem říkal ten dílenský, že tam bych sem chtěl ten pong, že? A pong stojí co? Je to 150 dřeva, který nemám, OK. A kuchyň mám vylepšenou na max, mám. Tady se vaří, peče, smaží, to je úplně báječné. To je úplně báječné. Tak, teď máme noc, nedělá se polívka, což je podle mě velká škoda. Měl by tady nějaký kuchařík naběhnout, děkuji. A co bych mohl ještě tak jako si tady vyskylit? Masou jsem si to, míchaná vajíčka. Kolik to stojí taková receptura? 50 bylínek, jo.
Jaj, no nic, my nemáme čas si tady hrát, všichni vyrážíme k vlaku. Šup, já už to rozjedu. Ať se zase trošku pohnem, tady jsem teda nakoupil, no teď už nás čeká až, počkej, ten les mě ještě docela zajímá. Stůj. Tak jinak všechno máme skladovací ty, všechno jsem, boží. Nová energie, jeden je zraněný, jinak jsme na tom naprosto. Stůj, tak to je asi poslední zastávka, když to se mohl zastavit asi v tom tašetu. Rozdělit ty jednotky všechny. Tak, nasazení do všechny vesnice, já se teda pomaličku rozjedu. Všichni by to měli tak nějak pobrat a vybrat, mám 4 čety. Jsem na tom úplně dobře, líp jsem na tom nebyl, nevím teda proč mě tady ohrožuje mráz, ale... Když jsem všem poskyt celkem slušný to, že by jako ve voze jsme měli problémky. On to sníží. Jo, takhle to je. Jaj, počkej, no jo, to tady už to vidím, jasný, pěchotní vagón, zapnou topení. Tady zapnou topení, ale my ho tu nemáme. Máme vylepšen zateplení, sakra. Zastavit stát. Stát. 50 dřeva, tohle šup, 5 volných dělníků. Dáme zateplení, a který vagón kuchařský má problém, ale ten má zateplení všechno. Tak OK, tak dáme. Dáme i pokročilý kam na sem a pak ještě v dělostřeleckým je zima. Kouk se to je žrádlo. Tam dáme koho jako. Když jsou všichni vyslaný. Vyrábí. Z té dělostřelecké pozice by mohl se sundat a přiřadit se ke směně, či? Tak, kulometná pozice, no makejte. A tady je proč, nemám, jo, zateplení, ale to vyrábíme. Kamna ještě by to chtělo potom taky, ne, tohle je, bylo v pořádku. Nic, pouštěm, tady se dělá, tak to je docela problém. Houstne. Celkem vyškolilo, teď koukám, ty. Ten kuchařský, no. Tak, takže tady máme první četu. Sebrat. Prázdný košík. Morálka v pytli. Vraťte se k vlaku. Co tam máš dál, Houstone? Četa 2. Ne, to už se vrací, tady. Četa 3. Prozkoumejte. Tady se maká. Tady se těž maká, ale trvá to všechno. Trvá to. A to dřevo bych docela potřeboval. Vylepšení vagónu bylo dokončeno. Vy se vracíte, vyzkoumáte, jak to trošku šoupnem, ať se to malinko hejbne. Tak, co tady jsme našli? Hlášení, prošli jsme to, jo, hospodář, mám vlastnost, vím, 64 kovů a 12 paliva, plus ještě lékařskou sadu a stimulanty. Nejlepší možnost, co vůbec se tam dá v podstatě najít. Tak, jak jsme na tom s tím vlakem? Tady se nám to ještě vylepšuje, tady stále taky. Ale někde už to bylo dokončený, to bylo tady. Tady máme všechno. A nemám tu zaplý topení, já jsem psychopat. Tady taky ne. Jako zapni, ne? Už je to vyřešený. Nevím, proč tady stavím takovýhle věci. Takže tady jsme taky vyřešený. Necháme to teda, ať se to upraví. A spraví. Ale pozor, tady už jsme si přišli na své. No jo, prosím, 48 bylinek, 45 jídla. Brutalita. Tak, vraťte se k vlaku. Myslím, že už ty opravy jsou hotové, nejsou. Co se zase děje? Jo, těžím, já potřebuji to dřevo, no teď. Nic, jo. To je pytli úplně. Už tady zde napíše, není tam nějaká chyba. Bug. Tak, počkej, tady to posuneme. Tady se mi nelíbí. No, oni makají jako dnem i nocí, ale... Ne, to je vylepšení, opravy už jsou všechny hotové. A nikde nemrzne.
čety už některý ve vlaku jsou odjet. Chcete zrušit všechny opravy a vylepšení a rozjet vlak. No co tady opravuješ teď? Jo, ty kamna, aha. Já tady zase není to. Šup, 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 šup. Dáte všechny na směnu, šup. A jdem. Tak, hotovo, šup. Teď už by všude mělo být víceméně teplo. Tak, rozjít tu káru. To jsou všechny čety ve vlaku, co jsem tam strávil jako mládí, ty brďo, no a teď se blížíme už tam, kam jako už chápeme se trošku. Tak, prospěšné vlastnosti mám u sebe, takže dostanu palivo, které vůbec nechci, ale to je jedno, zase naopak budeme prodávat. To se nám hodí, ty látky. Kam já bych vám to jenom, podívej se těch peněz, kolik jsem tady schopný vyrovat z nich. 16 tisíc, proč to je nádhera. To je nádhera, všichni tak si za to něco koupí a to je jako všecko. Takže odejde zase ze stanice, opraskáme směr. Zastav to tady. No tady to asi necháme, protože tady už mi někde bude psát major, že buď vyložíme rodinu, anebo se půjdeme pobít do Nižně Dudinsku, ale jakože brutálně si myslím já. No ale to uvidíme až v další epizodu. Ano jo, porád, prosím tě. Nedostatek střeliva, jaj, který vagon to zasáhlo? Pěchotní, jo. Protože běží čas a ještě na maximum. Což byla úplná zbytečnost. A to je jedno. Uvidíme se příště, mějte se krásně a ahoj.